Takže já vás všichni zdravím, vítám vás opět v Polipse a jdeme sklízet. Dneska to bude hodně o sklizni, máme políček celkem dost, všechno nám dozrálo. Takže si dneska zajezdíme. Tak, já jsem mezidobí hrál, něco jsem dělal. A koupil jsem teda tu sladovnu, abych vůbec zjistil, co tam všechno můžeme dávat a nedávat. Takže do sladovny budeme dávat pšenici, až ji sklidíme. Oves ten bude teď tady do sila. Ale pšenice, co máme políčko, to navezeme do sladovny. Ať se nám to pomalu dělá, ať to máme připravený. No, nás čekají pak 3 investice. Koupit sušárnu, chmele. A koupit 2 ty chmelnice, no. Což jsou nejdražší položky zatím, jako dohromady dělá nějakých 1 350 000. Já jsem mimo té sladovny koupil ještě tu česačku, ta byla jenom za 160 000, na to se dalo celkem vydělat. Takže máme tu česačku, ta byla levná, to byla jenom samotná budova, k tomu žádný políčka, nic nebylo. No a ta sladovna taky, to celkem šlo finančně. Ale teď nám chybí jenom ta sušička. A ty chmelnice a plus teda vybavení samozřejmě. No, na to taky bude potřeba vydělat. No, trošku mě zklamala ta rybárna, musím se přiznat. Ta je zhruba 10x pomalejší než to řeznictví. To jsem byl teda hodně zklamaný. To skoro nic nevyrábí, tam prostě. No a to za jeden den udělá 1-2 palety, to je plná příděl. Jsem teda měl jiný představy. Takže jako ty rybí filety, tam jsem myslel, že byl není podobný biznis jako v tom řeznictví. Ale jako takhle, dobrý, že k tomu bylo to pole. To jako se kvituju, že máme o políčko navíc. No, ale jinak jako jsem myslel, že ty výrobní procesy, že budou rychlejší, no. Tam je fakt nějak jako málo nastavený, když to srovnám teda s jinýma týma, no. Tam je to nějaký hodně málo cyklů. Takže to jako, to mě trošičku zklamalo, no. Ale tak, co se dá dělat? Takže jako něco to generuje, ale oproti tomu řeznictví je to úplný prd, no. Já jsem tam s velkou slávou zajel po 2 dnech a já jsem tam 2 palety, jo, takže to jsem jako říkal, cože, já myslel, že budu mít plnej ten pult, když tam mluví 8 palet aspoň. No, měl jsem tam 2, jo, takže jako trošičku zklamání. Ale tak, jako, že jo, hlavně chtěl jsem si to vyzkoušet, když to budeme vlastnit, kolik to vygeneruje, no. Tak něco to vygeneruje, ale já jak jsem tam navez ten balník, tak prostě než to ten balník spotřebuje, jo, tak nám pole mezi tím stihne 2x vyrůst a 2x osklidíme, tak je
to jako jsem si říkal, jo, budu muset osadit tři pole, abych měl kukuřici, no, ani prdve. Když osadím to jedno pole, tak budu mít z jedné sklizně na tři roky, jo. Takže to jako jenom tak pro představu, kdybyste si na tom chtěli rozjet taky business plán, tak rybárna ne, no. Rybárna ne, jako něco to nese, ale jak říkám, no. Generuje to strašně pomalu, ty. Tak. Takhle projedu, paráda. Tak. A já to vysypu, počkat. Já teď nevím, jestli jsem to sypal předtím do té vlečky. Já se jenom nahlídnu, abych viděl, jestli je prázdná nebo... Je prázdná, výborně, tak já to dám tady do valníku. Floduje. Tak. Nasypej to tam. Jsem si tady vzal dva stroje a dvě ty vlečky, jako by tam měl být několik. A je to malý poličko, no. Takže se do toho zakousneme. No, děláme. Kdybych to měl tam odsát, asi jo. Rozmáme. Ale já to ještě za čerstva odvezu. Kdybych náhodou byl nějaký jiný, zapomněl na to. Tak. Techniky máme připravený dost. Tady. Dobrý. Protože já si budu jezdit s tímhle. Je přece jenom do té sladovny. Já to vyzkouším. Jednou pojedu s tím, jednou s tím. Já nevím, jak se tam vytočím. Ono se tam projede vratama a musí se tam coubat. Takže uvidíme, jak to tam půjde, no. Tak. Tak jedeme. Patník, nepatník, no. Tak, pšenice nám to hezky. Nedělám slámu, takže nám to hezky pohnojí půdu, necháme to rozdrcený na to, na hnojení. Takže to tam jedno hnojení ušetříme. To bude hnojeno tady tou drcenou slámou, tím přírodním ty. Nebyl do lesa, nekoukám, kudy kameru. Mám tady takový typole specifický. Takže jak jsem to rozšiřoval,
tak někde to šlo, někde to nešlo, někde to zasahovalo do ničeho. Tak je to celý klikatý. Jsem původně začal s klíze 5, ale to byla taková tma, že šlo pomalu vidět na tom plynu. Jsem říkal, tak to ještě trošku popoženu, tak něco vidíme taky. Ale ještě já vlastně ani už nevím, jestli jsem na tom druhém dal taky pšenici. Asi jo, já se půjdu podívat. Já se kurkuju, jestli tu mám taky pšenici, nebo ne. A tady mám ječmen, hned by došlo k mílce. Tak to je dobře, že jsem zastavil. Takže na ten slad je jak pšenice, tak ječmen, ovšem. Že jo, nemůžu to míchat dohromady tady, ale až tam silu. Tak. Na vizuál jsem to nerozlišil, jestli je to něco jiného. No, to vypadá trošku podobně. Dálky. Takže. Není na to zastavit a podívat se. Pro mnou půjdu mezi prsty. Jo, tak. No, ale dáme už. Byste mohli i sekat a by se toho našlo nějaká práce, jestli by se chtělo. Ale říkám, zatím máme navyrobeno pro zvířátka víc než dost. Takže já když nemusím, tak to nějak do zásoby nedělám. No, mohli bychom udělat nějaký třeba balíky na prodej na siláž, když by si přivydělat siláží, ale... No, uvidíme, no. Je to práce a víc, to je... Tady ty hodiny letějí na těch polích, to je něco. No, jsem zvědavý, kolik toho dneska uděláme. Minimálně zase něco přes tu hoďku bych tady chtěl strávit. Takže uvidíme, no. Kolik toho stihnem, co zvládnem. Dneska si vynechám ty výroby, když tam máme nějaký mlíko, máslo. Chleba si nám mezi tím peče, ale já jsem zpomalil čas, takže všechna výroba běží, ale já to teď nemusím řešit. Jo, vajíčka jsem odvez. 6 palet, za to byla pěkná částka, ona ta paleta má, já nevím, jestli 2000 litrů. Takže bylo 12 000 za paletu a těch palet jsme měli 6, že jo, takže jako bylo pěkný, no. To nám pěkně bodlo, když jsme kupovali tu česačku. Takže ta stála 160 000, já už jsem měl 100, no a 60 000 ne. Měli přes 60 vejec, jen to kuklo, takže jako jsem říkal, no, slatice se nezdají. Já jsem měl původně jenom jakože na maso, ty vajíčka je vedlejší produkt, ale i ty vejce, no. Když se to nashromáždí za pár dní, tak je to dobrý, no.
Já tam mám 6 palet a mohl bych tam ještě 3 palety přidat, by tam bylo 9, ale... No už pak bych zase než... Když by se to naplnilo, měl bych tam k tím špatný přístup, takže... Já to asi nechám na těch 6, no. A jako vajíčka dobrý, to jako... To jo. Ta cena těch 6000, to jako... jsem si pomlaskával. A i ty stromy mě zklamaly, no, uvažoval jsem, koupím sád a to a pak říkám, tyjo, tím by byla práce a houby z toho, jako to. A hlavně, jak je to dělaný, jo, že ten strom sklízí se jenom po dešti. A jinak, že nedá nic. No tak to bychom měli sklizeň jednou za 2 roky, to ne, že? Ještě jsem ty sady nekoupil, bych si pěkně zanadával. Tak kolik to máme, 86%. Jolí. Tak, 88. Ola, 90. No, ještě chvíli a pak natáhat rouru. Tak. No, víš to. 7. A ještě kousek. A je to půl. Tak. Takže vememe, no, louka už je taky ke sklízení, ale nejdi na to čas, no. Já myslím, že bych tam udělal balíky siláží na prodej, ale nějak furt není kdy. Tak. Pojď, Mr. Deutschfahr. Tohle se mi líbí na 19, že to samo funguje. Já jsem tady vždycky z toho tak rozmazlenej. Že v 22 vždycky čekám, že se to začne plnit a ono nic. Tak, naplň to tam. No, víš to. A jdem. No, tady ta vlečka je na mým, takže já udělám jedno kolečko dokola a i když to nebudu mít plný, tak to tam doplním a půjdeme si tam ukázat tu sladovnu. Asi aspoň projedu pořádně tu cestu. Protože jsem tady teď strávil 3 dny, pár hodin každý den, ale ve sladovně jsem byl jednou, když jsem ji koupil a jednou, když jsem tam zkušebně zavážel. A že už taky vím, kde to je, tak. Co mě překvapilo, že to má velikou kapacitu, ta sladovna. Jo, jak jako na materiál, tak na ten výstup,
na ten slav, takže to jsem jako říkal, no tak je, to je paráda. Takže si děláme do zásoby ten slad. No a pak budeme šetřit na tu sušičku chmele a na to, no, na tu chmelnici. Bohužel ta sušička chmelé, ta stojí přes 300 tisíc, no. Ale to je právě otázka, jestli koupit za 500 000 chmelnici a odvést ten chmel jenom do česačky a tam ho zpracovat. Jenže já nevím, jestli nám opak nějak to silo bude uložit, nebo co s ním, že jo? Protože já bych potřeboval ten sušený chmel, no. Abych ho mohl dál pokračovat v nějaký výrobě, no. Zase na druhou stránku, kdyby ten chmel šel někde uložit, a to já právě nemám vyzkoušený, jo. Tak bychom mohli už generovat chmel dopředu a až koupíme sušičku, tak pak teprve to tam rozpoutat pořád. Ale tak já jsem chtěl to tady. Tak počkejte, vypneme. Já pocovnu, já to tady jenom zaříznu a souvnu. No, nevím, kolik se tam vejde, ale myslím, že tady, co máme, bude okorá. Ale kolik toho naplníme? 80, 90. Jo. 100%, no ale jsem se skoro trefil. Máme své filištínský, tak. Tak, já si zapnu mapu. Ne, tak tohle mapa rozhodně není. Já si tady si zapnu minimapu. Pak zapnu mapu normální, ano. Tak. Kde jsme? Tady je sladovna, že jo? Jo. Jo, jo, no, tak to nemáme tak daleko. Takže jenom pohlavní a uhnout, jasně. Tak to je dobré. Tak se jedeme projet. Ty se pěkně zaprasil tady. Takže odvezeme pšenku do sladovny. Navezeme tam všechnu úrodu. Co tady? Nevidět? No, je to takovým lehce mlžným oparu. Potom tam máme značku, kde uhnout. Netanči. Tak, pomalu. Pojedeme po panelce. Jakože jo. No, počkej, musím opatrně. A tady je to ústí. No. A já to tady musím
Nejdřív rovně a pak tady couvnou. A to bude prde. A to já si musím přepnout pohled. No to moc sice nepomůže, ale... Já se mi vracej kola. Já, kdybych to tam vytočil. No, prdlo. Když se vrátím ten škopec. Už mi vytáčí kola. Tam jo. A na druhou stranu se jí nechcela. Petínka. Nějaký zablokovaný. Jo, takhle, já to musím držet. Už jsme doma. A když nedržím klávesu, tak se mi ty kola vracej do roviny, jo. Pak se divím, že to neto. Tak, vysypeme. Paráda. No. Dobré. Tak já myslím, že se snad šlo obět dokola. Jestli se slečno nepletu. Ale my se ještě pojďme podívat, jak to vypadá, jo? Tady už je kolik máme hotovo. No a teď se tady podívejte na to. Jo, sem se vejde 1 000 000 litrů buď pšenice nebo ječmene. A 1 000 000 litrů to má ten sklad, tě. Takže to je paráda, tě. To jako tady budeme mít na pivo. Tě. To tolik ani chmele nebudeme mít, co máme možnost tady výroby. Takže sladovna náběží, slad bude. Takže za mě spokojenost. No, teď ještě se dopracovat tomu dalšímu, no. No, tak já jsem asi... Já budu jezdit s touhle vlečkou, no, ona je menší. Ale zase se s ní dá aspoň trošku to, tu coubat. Tak, návrat na pole. Doběhneme to. No jo, tady už to je. Tam už nás čekají přímo prachy, ale to bude paráda. Tak. Do kombajna. No. Kam, no, pomalu. Se k tomu propracujem. Je naším cílům.
No, takže se tam bude sklidíme kolik polí a bude tam jenom pár procent ve sladovně. Už je příjemný mít nějakou rezervu tam, že to nemusíme hned nikam odvážet, převážet, odebírat. Že tam prostě můžeme navést prakticky jakoby libovolný množství, protože myslím, že milion litrů to by tady chcel usadit celou mapu pšenicí. Takže tam máme rezervu dostatečnou. Takže to je jako paráda. No, jako já jsem myslel původně, že v té sladovně, že to bude třeba jenom čistě na ječmen, protože tak daleko sahajíme znalosti, jenom že se dělá snad ječmenu, ale že to jde i ze pšenice, ta je taková univerzální a má i větší výnos. Pšenice má, myslím, největší výnos. Takže příště v klidu můžeme osadit 2-3 pole jenom pšenicí a nedělat si žádný starosti. A že to pak vemu jedným kombajnem, jedným mrzem, 3-4 pole a je to. Takže to bude jako výhoda. No, já, naše políčka. No, jsem pak zvědavej na výnos toho chmele, kolik tam prostě z té jedné chmelnice toho bude. Jaký to má výnosy, vůbec netuším, jo. Doufám, že to nebude další zklamání, jo. Uvidíme, kolik to bude generovat, no. Ale říkám, no, budu šetřit těch 300 tisíc na tu tušárnu. A až budu mít tušárnu, tak uvažuju, že si vemu asi nějakou půjčku na to pole, ať už můžeme rovnou teda jako to sklidit. Ty pole s tím tmelem jsou zatím jakoby furt osetý, jako připravený ke sklizdí. Takže tam v okamžiku, kdy je koupíme, tak už je můžeme sklízet, což bude teda jako výhoda, no. Já jenom ještě jsem nekoukal na to vybavení. Myslím, že to chtělo nějaký speciální převozní. Převozný vagón, nějakou vlečku na
na ty houpy, na ty chmelový šišky. A pak bych to chtěl nějakou česačku snad, no. Ale to prozkoumám, až se k tomu budeme blížit, no. Zatím ta sušička a to jedno pole, to je 800 tisíc. A já za jeden herní den, když prodávám všechno a vyrábím všechno a starám se o všechno, tak maximálně těch 200 tisíc, když se hodně točím, ale to je fakt jako maximum. Do toho ještě musím třeba prodat nějaký dřevo, prodat ty výrobky, prodat všechno. Takže já bych offline musel nahrát aspoň 5 dní. A to by bylo tak, já nevím, to by bylo jak 40 hodin, no, to by bylo docela dost. Takže... Takže teď už to nepůjde tak rychle zase, no. Něco máme, nějakou přípravu jsme si dělali, takže teď to bude zase chvilku o penězích, chvilku vydělávat. No. Tak, šup. Tak, kde jsme tě nechali, kde jsme tam, kde. No, já tady uvažuju, jestli to nevykácet a neprodat to u nás na pile. Kdybychom si tady trošku jako zpřehlednili. No, uvidíme, možná koupím Typhoona a odtahám to tam traktorem, protože s těma kládama jsem se tam docela vystekával. Tak asi pořídím Typhoona. To mám vyzkoušený, jo. Tady ten traktor utáhne 3 klády. Tak uvidíme. Teď to peníze, jako no. Jeden strom 2-3 tisíce a 20 stromů 60 tisíc, ale ono ten les jsou peníze na stojato, no. A já jsem jako furt nějak čekal, jestli třeba poroste některý ty stromy a ono, když to nejsou od nás zasazený, ale jsou ze hry, tak mám dojem, že nerostou. Takže... Je to pak asi jedno, jestli je pokácíme, jo, nebo ne. A hold, pak vysadíme nějaký svoje, no. Uvidím, třeba místo lesa to tady rozšířím a budu mít větší pole. Je to náš pozemek, že jo, tak je to jedno, jestli co tam bude, jestli tam budou stromy, nebo jestli tam bude pole, jestli tam bude obilí. Tak.
jen tak matně přemýšlím, no co já jsem vlastně sázal ten les. Že by byla nějaká dobrá cena, že by jim sázal ty kvůli financí. To jsou tady dilema. Ale to jsem osázel kvůli, jako že z něj bude sláma, no ale já mám slámy dost. No to jí ani ne, to nedělám. A je to občas dilema. Tak co mi tady? To zase přesypem. Tak jsme přejedu a soubnu. No, co si to odvezeme? No. Tak uvidíme, kolik se nám tam jde. No již, tak tentokrát jsme to nenasypali, jenom 97%, ale to nevadí. Tak, přesedneme. To vzali někdy takhle zadem. No, tohle pole nám ještě nepatří, ta jedenáctka. Jsme to takhle projeli. No. Ale má to dělat, že jedeme s tím silnějším. Se to nakonec naučíme, no, to je jenom, že tady člověk není tak často. Už nemá takový cvik, jo. Ale až tady pojedeme desátou lečkou, ale tak to půjde samo. Tak, necháme jí klopit. To nikde nezlomíme. Jo, to je dýmu, to je čoudu. Je měla Greta radost. Já jsem se tady zbourám veď. Tak, to tady přihneme sousedovi přes pole. Tady je taková zkratka. No. No, až to tady vykácíme, hele, tak to tady trošku přehledníme asi. No, to
to pole by se mohlo rozšířit až sem. Počkej, jo. No. Pak nikam neujede, nechám ho tady při kraji. Tak. Tak uvidíme, kolikrát ještě pojede. No, když se podíváme, co máme sklizeno. No. Čiče, jo, tak to ještě pojedeme tak dvakrát. Už se to nezdá. No, to taky můžeme vypnout, to už asi trefíme. Když už víme přibližně, kde jsme. Tak, a vrcadit tě lepce. No, už to budeme jenom okrajovat takhle hezky. No, každý jezdí jinak, já to mám takhle nejjednodušší. A... To bude naše zlato. No, se těším na ten smel, no. Jsem zvědavej, kolik je vlastně takový výnos těch šek z těch melnice. Teď zase nezjistil, že jsem investoval do 500 staveb 2 miliony a pak z toho neměl nějaký tyhle sranda peníz. Tak uvidíme, no. Uvidíme, jsem vydalej. Tak žito jsme sklidili, pšenice za chvilku bude taky sklizená. Pak sklidíme ječmen. No a pak ještě tam máme další políčko, to vedle té rybárny ke sklizni. Říkám, no, máme to všechno dozrátý, všechno to. Okay, vlastně se můžeme podívat tak. Jo, jedno pole, druhý, třetí, tři pole nás ještě čeká. No a máme tam řepku. A tady máme pšenici, jasně. No, no, takže jako toho bude. Práce mraky, jo.
Práce mrachy. Takže ať před kamerou nebo za kamerou, dneska budu sklízet jako divej. Pět polí, čož dva máme takový ty dvojáky ty spojený. Je toho dost, no. A kdybych se nudil, tak máme jednu loučku u statku na trávu a druhou velkou loučku tam u lesa. Tak já myslím, že tady bych mohl strávit hodiny jak na kostele. Já přemýšlím, co osadit. Takže u té rybárny asi osadím kukuřici. No a tady na zbytku ještě jednou pšenici, jak máme toho sladu hodně. No žito a ječmen už nebude potřeba, takže já to sjednotím, já všude šoupnu pšenici. No a prostě to bude pšenicí hozený, jo. No je to sice taková jednotvárná sklizeň, ale tak zase o to jednodušší, když usnul za volantem, přijel z pole na pole, tak tam mám to stejný. Kolikrát je člověk zblblej, to je, když tady dvě hodiny jezdí dokola. Takže může se stát, že dojedu na jiný pole. A o zaměstnancích ani nemluvím, ale ty už tady radši ani nená to. Nabírám, udělají psíkusy tady na poli. Tak. No, jde, 92. Krásně nám to přibývá. No, jsem říkal, no, ještě, to ještě zaplníme, dvě vlečky, tak tady sníče něco. Nic se to nezdá, ono to sype pěkně. No, ty políčka taky nejsou nejmenší, jo. Takže to půjde. Ale ven ostrou, tady kolem studni, nebo či jakýho vrchu to je. Jo. Tak, už si plnej, jasně, chápu. Chrápu to. Tak. No. Tak, kde tě máme? Tam, tě máme. Upředu. Šup. No. Abychom nevadili asi. A teď mě se to sype pěkně. Tak, zkuj to tam. Na tohle kladílko. Tak.
Budeme muset udělat takovou menší technickou jízdu. Já doufám, že... A ne, vlastně můžu odpojit. Jsem si všiml, jako, že jsem nedotankoval. A že teda jako... Já to radši odpojím. A pojedeme dotankovat, protože to by to mohlo dopadnout bídně. Já bych pak musel nějakou cisternu honit a někde tankovat pokoutně. Tak vždycky to bylo obráceně, že božní prodávali tady kombajnisti naftu. A my jediný to budeme mít zase obráceně, že my budeme kupovat benzín centrého studa. Nezajistili nám vůbec dostatek těch pohonej hmot? To je bordel. No, most to vydrží výborně. Tak, no. Tady nikde byla ta benzínka. Žádnej šel ani areál, ale benzína poctivá, no. Tak, si dotankujem. Máte otevřeno. Ojo, tak jeden. Tak kolik si žádáš, satane? To jsem zvědavý, ale jak to tam mizí ty prachy. Ping, 168 euro, no pěkně. Máte štěstí. No tak to by bylo, maintenance by byla vyřešená. Už jsem málem narazil na dno. No i to se stává, no. To furt sklízíte, myslíte, že máte nekonečno. A najednou motor dojede. Opatrně, nezbourej tady nic. No, ale hospoda u jednoty, no, tam budeme dodávat naši pivo, až ho vyrobíme jednou. Tak, tady se přemístíme. Tak, hupcuk, jsme tam. Co tam podívám, jestli se nám to nepřeplo. Ne, to je stejné, výborně. Tak, půjdu do boje. Pojede jak víno, dotankovanej, ale to víc si čas. No, tam jenom musím dávat pozor, abych to nezboural vodojem, ale vrtnou sondu. Jo. To uděláme, dojedeme k tomu.
A to pak nějak obkroužím. Aby tam nezůstaly ty kousy až tak moc. Tak, tu. A to se... Jako jo, a valní, no ty vole, dneska mi to jde na milimetry, jo. Máme tady Disco Boys, vole, to zatančíme. Tak. A to si mohli ty chlupy. Já to nemám moc rád. Nerad to zaborávám, když to můžu sklidit, že? A tak jo, tak jsme to trošku vyholili. A... No. Tak se tady zakousneme. Krátký políčko. No, tady už to odevřu. Ještě jedu nakonec. Doplníme tu vlečku. Jdeme jako s medem. Já to tady, jo, štěpkávat. Jsem byl minule tak nasranej, že mi vyšlo zlečky vyhodit. Ty jsem dal vyložit zde a teď to tam růžící, jo. No občas to pak jsou situace, že to nejde, no. Já jsem tam soubal s tou vlečkou. Na triggeru jsem byl správně, ale prostě to nebralo. A jsem to tam vyložil čet. A musím to tam docpat řící.
Malu, pomalu. Obrať. Zase koukám, kde nemám. A dělám, co nemám. Ne, takhle až moc nepotřebuji. Jo. No a je to tady takový jako... Občas takový ty ouský ty... A ty už tam ani nejde vidět vlastní kapice. Já vám se rozjít na dvoře vapkou. Tak to. Dobro. Dobro došli. Ok, tak ještě tak jedna vlečka bude. Uo, pěkně jsme to zaprasili. To se na tom poli teda pěkně práš. Tady, jo. A že je to úzký, tak ta panelka, ty jo, to je na trakař takhle. Traktor se mi tam nevejde na panelku. No, co se dá dělat? Tak. Já si udělám strategicky. Já ho půjdu vyčerpat úplně, no tam to asi moc nezbylo. Takže tím se podíváme na zvířátka. Takže prasat máme 55, bude tam potřeba doložit něco. No. Slepit stovku, to je v pořádku. Kravíček 25, no tam by to, ty vole, tam budu muset dolézt už město. Koukám, že už to jako si žrali dost. Oni žerou jenom to nejlepší, jo. Jsou to chytré zvířátka. Tak, odstav to tady. No, čekaj, že bych se teda podíval tomu kraví, jestli tam mám něco nějakou. Nějakou techniku. Tak tady máme. A tady. Tady nemáme. Krati, máš tady prázdný ten vlečku. Jo, je to prázdná vlečka. Já jo, myslím, to není vlečka s vápcem. Takže do té bysme jako... To tady nechal pěkně na prasáka. No, tak no, se pospíká. Tak to občas taky vypadá. Tak opřní to z ní. A je trošku aspoň zakrmím ještě, no. Stroj může pracovat. Která tam vyrobí aspoň nová. A... Ječe. Ráda. A tady to jenom tak. To oběť. No, tohle bylo musí taky zlikvidovat. Je to straší jak trůnu.
Nevidím, slepíte. Ojo. Ojo. A... To už se to stopilo? Ještě ne. Tady... Ach, jeden. No, no, okay. Stračena. A to vyběreme takhle. No, myslím, že ještě jeden valník se nám tam nejde v pohodě. Že jo, ještě jeden se tam nejde. No ty vole, jeden. Aspoň dva, koukám. No, je to jen tak tak. Jo, ale jsem tady chtěl jet s korbičkou a já jsem od střechu. Bylo potom, jo. Tak, vylož to. No jo. Turpirus. Tak to, dobrý. Tak, korba zajištěná. Jdeme vyrazit. No, já už to tady jenom nechám. A už si pak doplním potom. Okay, aby mi to nepřekáželo, já ho nechám takhle. Já ho nechám takhle. Takže tady budeme zase skřídit tu řepku pak. Řepka čvětče, nevím, to máme pro prasátka. No, musím se podívat takhle. Počkej, jak jsme to měli. Takhle, ne, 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 ne. Já musím rovnou k tomu stroji teda. Koš. No jo, ty stěž si kroupaj. Už jsou spokojený. On tady provětráme liasku. No, mám málo pijete, kucí. Málo pijete. Tak se podíváme, si vozíme řepku sem. Ne, tak řepku máme na prodej, tak to jo. No, já si musím dovést brambory nebo řípku, jasně. Tak to jo, ale on tam krmiva nadělaný o dost, takže to v pohodě. Takže šup do kombajnu zpátky. Bolem taková odbočka krmitelská.
To rozjel teda. Neblbě, takhle. No, doděláme si tohle pole. A já myslím, že pro dnešek to bude akorát. Sladovnu jsme si ukázali. No, takže říkám, no. Šetřit budeme na tu sušičku chmelé. A potom na samotnou chmelnici. Já myslím, že na chmelnici si budeme se vypůjčit od banky, ale nejsem si jistý, že nám půjčí 500 tisíc, jo, nemám to vyzkoušet. Takže nevím. Ale tu sušičku rozhodně potřebujeme, no, takže nevím, no, jak na tom zapracuju, kolik dní budu se protočit, aby jsme něco vydělali, no. Ty výrobny budu muset potom doplňovat, obíhat, no, ale... Takže možná se vyřádím i v lese, něco pokácíme, prodáme nějaký dřevo. Takže jako pro sebe máme třeba dost, takže můžeme chvíli prodávat. Takže ve výrobně máme tolik peken a těch dřev, že pro sebe už nepotřebujeme. Ale jako na prodej za penízky, proč ne, ale... Když bychom toho lesa vykáceli nějak hodně, tak si můžeme zasadit novej. Ale já myslím, že tady ta strana, co je směrem k polím, už asi zrušíme. A to prodáme, to dřevo. Ani nebudeme zpracovávat. No. A až se prokácíme na tu druhou stranu za silnicí, tak tam bychom pak znova pak osázeli les, ale pak kudy bychom, to je hudba budoucnosti. To bychom si pak ukázali sázení lesa, až bychom se dostali do fáze výborného výkáce. Já tam mám nějakou představu, jak to tam udělat. No, uvidíme. Uvidíme. Rozhodně je to tak cesta, jak si pomoct nějakým penězům. Trošku ukácet lesa a prodat ho, no. Takže uvidíme. A tak to bychom si pak ukázali. No a kdybyste si to všimli, že jo, že tady vedle pole najednou zmizel les. To není jen tak. Tak, co mi tady? No, tady to by prostě zmizlo, to bychom prodali, prokáceli. Už koukám, kde co lítá. A vynechávám. No, takže naše skromné políčko tady už za chvilku podlehne. Takový klíček, ale... Nevím, že by nám to mohlo okravit na tu jednu lečku a... Takže... My jsme ve sladovně měli tady z toho pole pěkný pár sladu, no a pak tam ještě dám ten ječmen.
No, bude. Takže počítám, že toho bude dost. Teď slad budeme mít předvyrobený, tak budeme čekat jenom na ty šišky. Jenom na chmel. Snad mě to nesklame ta výroba piva, no. Těšil jsem se tady na to nejvíc, takový lákadlo, chmel jsem nikdy neskoušel, je to pro mě novinka. Takže jako jsem zvědavej na to, no. Tak, takhle. Na 70%. Co, kde to jde? To bude na 100%. Uvidíme. No, takže mě čeká jedno pole řepky, jedno pole ječmenu a pak ještě jedno pole pšenice, ještě tři pole, to si teda vyřádím. A myslím, že budu jezdit s kombajnem i ze spaní, jo. Ale já si to nechám asi na zítra už, protože já přece jenom, už mám něco odehráno, takže tady dojedem, 91%. Tady takhle začistíme ty kupy. Vyšlo. Myslím, to vyšlo. Tady ještě vyjme ten čantrdlík. No, je to. Spokojenost. Super, super. Tak. Takže vypínám kombajn. Přesypeme a tradá. Tak. Jo, jo, může sypat a nic to nastartovaný. Já jsem vždycky. No. Tak ještě si to zavezeme. Poslední jízda. Za králu. No jo, odstají se. No. Tak.
Nějaký rozjetý zase. Sakra práce. Já. Šup. Tak, vyruš to tam. Na prasáka. Jo, tu tam ten cvičí. Co jako, co nechtělo jako víc to? No nechtělo, ono se to posunulo, koukám. No co je, no. Ježkoj oči. No. Takže, ale ještě se na to podíváme, jo? Něco málo už jsme tam měli. No, máme 33 tisíc ladů. A kolik máme teda ty nespracované pšenice? To máme někde tady. 30... No... 38 tisíc, výborně. Takže... Nějakých 70 tisíc, no ještě nám zbývá ten ječmen, ale já myslím, že bychom měli nějakých 100 tisíc ladů. To bude pěkná příprava. To bude pěkná příprava. Tolik malé ani, já právě jsem zvědavý, jako jestli koupím chmelnici za půl milionu a z toho prostě sklidím 10 tun toho šišek, tak to budu řádně teda naštvaný. Já nevím, kolik to vydáš, že jo, kolik těch malnice, kolik toho bude. Jestli budu mít celý malnice jakouhle malou lečku, tak to bude pěkný nepoměr. No hele, uvidíme. Bude to pro mě překvapení, jestli příjemný nebo nepříjemný, to se uvidí časem. Takže jo, přátelé, já si to tady nechám přistavený, tady až se vrhneme, nebo já se vrhnu na ten ječmen. Takže jo, tak já vám děkuju všem, co jste sledovali. Díky za případné lajky, odběry, ať na Twitchi nebo na YouTube. No, příště zase se uvidíme. Mějte se krásně a ahoj.